Strana 3: Před druhým cvičením vidím žlutý rámeček, který nám vysvětluje: Řád číslice znamená umístění číslice v zápise čísla. Řád jednotek, desítek, stovek, aha, tisíců a tak dále. Takže se podíváme do cvičení 2: Přečteme si zadání. Jednotlivá čísla přečtěte a řekněte, v jakém řádu je napsaná číslice 7? Tak jdeme na to. Nejdříve máme přečíst a potom říct, v jakém řádu je číslice 7. Čtu první číslo. 906 375. Sedmička je zde, a co to je? Jednotky desítky. Takže si vybereme desítky. Čtu. 970 488. Tohle to jsou, jejda, jednotky, desítky, stovky, tisíce, desetitisíce, desetitisíce, ty jsou tady. Čtu 741 tisíc Tak tohle byly 10 000. takže tohle jsou sta tisíce. Sta tisíce, tak a teďka vy chviličku počkám, přečtěte číslo. Teď já 989 327, řád, ano, ten nejmenší, jednotky. Přečtěte. Teď já 689 736, řád, kde je sedmička, stovky jednotky, desítky, stovky. Přečtěte. Čtu já. 147 tisíc 40. Řád sedmička je umístěna v řádu tisíců. Čteme. 567 890 a sedmička jen v řádu, aha, teď se to rozbalilo nahoru, tisíců. Čteme. 710 tisíc řád, aha, 100 tisíce. Tak, řešení. Výborně, máme to všechno správně, takže jsme se v čem procvičili? Ve čtení, velkých čísel a v určování řádu číslic.